Ahoj, já jsem František Vojtu. Dneska vyjde první video na mém kanále. Tohle je AimLab. Víte, jak se to píše? AimLabs. Víte, co to znamená? To je hra ze střílení pistole do takových balonků. Musíte střílet všechny, ať získáte nějaké skóre. Druhý trefím, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý a tak dále. Budete pokračovat a budou se vám otevírat, posouvat další úrovně. V té době, když jsem byl v e-sportu, tak jsem tam hrál AimLab. Ale je to takový snažší. Tady si můžete vybrat různé světy, kde potřebujete bojovat. Dáte hrát a odstartuje to. 3, 2, 1, teď. Tak a tohle je hlavní menu hry. Jo, dámy a pánové, tohle je AimLabs videohra neboli nevím, ale tuhle doporučuju, tu videohru. Začni 3, 2, 1, teď. A takhle se postupně střílí do kuliček. Víte, že do toho to není v reálném životě jako. A tohle video vyjde na mém druhém kanále. Pokud tohle video se vám líbí, můžete mi napsat komentář. No a stále se zkusím trefit tyhle balonky. Ale já musím u videa pořád mluvit. Žádný malinký nádech se nesmí stát. Jinak tohle video skončí. A tohle video nesmí skončit. Tak, jdeme na to. Střílej do toho terče, pro boha. Kolik tam budeme střílet? Hodně? Ještě zamíř do toho. Ne. Teď mířím na stěnu. Musím na tohle mířit. Aby jsem získal nějaké body. Ne na stěnu, ale na tohle. Stále střílím na to. Zbývá poslední minuta. Ještě poslední minuta. A už je konec. Teď tady je hlavní menu té hry. Tak si vybereme asi tuhle, ne? 3, 2, 1, teď. No, a teď se musím trefit do té červeného balonku. Tyhle hry se hrají v e-sportu. E-sport je takový, že e-sport je na hraní počítačových her.
Ještě 28 sekund, 27, 26, 25, 24, 23, 22. Zbývá sekund. 18, 17, 16, 15. Nezbývá. Okamžitě to musím trefit. Tři, dva, jedna. A teď jsme ve Valorant místě. Tady je Valorant Challenger. To se nacházíme v této místnosti a tam budeme střílet do terče. Máme luk, nemáme groše, bohužel. A stále míříme na terč. Jsme zamířili. Jo, je to na dobré cestě. Dej to tam, prosím. Dej. Okamžitě. Jo. Jo, je to tam. Ale... A teď musím skakat přes tu kozu v tělocviku. Dělej. Musím skákat přes kozu. Jo. Ale ne. To hraju aimlab, prosím vás. Takže dámy a pánové. Vítám vás u toho prvního videa. Je to 8. Trvá to video 8,41 minut. Což je docela hodně dlouhé video. Jsme opustili to. Se podíváme na žebříček aimlabu, na který jsme se umístili. Já jsem na 3. asi. A on je, nevím na jakém. No. Máme tabulku, co musíme střílet ty kuličky. Ale to dlouho trvá, než to zpracuju, to video. Tak, teď vám budu vyprávět příběh, jak jsem hrál hru. Tak, já jsem hrál hru. Takhle. Já jsem se trefil do brány. Do terče. Z pistolí. Ale bylo to moc nepříjemné. Protože zbývá 8, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Konec videa. Jak se vám to video líbilo? Prosím o odběr. Děkuju moc.